Strana 40, cvičení 2b, přečteme si zadání. Narýsujte přímku U a vyznačte bod K, bod K leží na přímce U. Na přímce U se strojte pomocí kružítka body T a R, které budou mít od bodu K stejnou vzdálenost. Tak to je něco podobného jako úloha A, jenže zde máme přímku U a bod K tentokrát leží na přímce. No a pomocí kružítka body T a R se stejnou vzdáleností od K. Takže už víme, že pokud máme bod a chceme další jiné dva body, které budou mít stejnou vzdálenost, tak si vezmeme kružítko, opíšeme kružnici a v vz... průsečíky jsou hledané body, protože tyto dva body budou mít stejnou vzdálenost. Tak, protože leží na kružnici. A jdeme na to. Přímá čára, přímka U, bodka. No a kružítko a tentokrát nějak ještě máme zapíchnuto, dobře kružnice malé K. No a vznikly nám dva průsečíky. Průsečík T a blu, plu, průsečík pardon, R. No a já mohu tentokrát zapsat, že úsečka TK, délka úsečky TK, se rovná délce úsečky RK. A důkaz je jasný. Jsou to oba dva body na kružnici se středem K, čili tyto dva body musí mít stejnou vzdálenost od bodu K, čili od středu, jako všechny tyto body na té kružnici. Fajn, docela hezké cvičení.